No tak jsem šel za sociální pracovnicí, že to takhle a takhle dopadlo, a tak ona šla se mnou, no a Andruška ta se trhala, ta chtěla ke mně jít a maminka ji držela a sociální pracovnici řekla, že ji nedá, že je nemocná, že jí sežene potvrzení, no a jel jsem domů. Naši se rozvedli, já jsem byla ještě malá a myslím, že to bylo někdy kolem 2 let a jsem byla opravdu ještě malinká, takže já si to příliš nepamatuju. Z toho rozvodu si pamatuju akorát potom ty tahanice, které byly, když se soudili o mě. Třeba jsme byli v Plzni u soudu a tam se mě ty právníci ptali a rozebírali otázky, které já jsem v tu dobu ještě nebyla schopná zodpovědět, protože jsem byla malá. A tohle ze mě zanechalo ten pocit, který mě možná přesvědčil o tom, že se nechci stýkat s otcem potom úplně, protože to bylo spojené právě s těma tahanicema u toho soudu. Po nějaké době jsem dostal elaborát a tam z toho jasně vyplývalo, že psycholog na soud napsal, že Andruška je psychicky v nátlaku, že je na tom špatně. No tak ještě jsem měl pár pokusů, abych se s ní viděl. Do školy jsem šel, no a přišla učitelka a řekla, nezlobte se, ale vy tady nemáte co dělat. Já říkám, já jsem otec. No matka si nepřeje, abyste navštěvoval svoji dceru ve škole. Tak v té chvíli jsem si řekl, že asi nemá smysl nějak to hrotit, že zbytečně už když má doma nějaké stresy a má psychický nátlak na ní venený, takže v tom bych asi nepomohl, kdybych tady tohle dělal. Tak jsem si říkal, tak to nechám a zkusím, až bude rozumnější, až bude starší. No. Myslím si, že pan chlapčík neudělal chybu, když přerušil ta soudní jednání a nechtěl se za každou cenu do nekonečna soudit a vystavovat tu svoji dceru Andreu téhleté nepříjemné nebo až ohrožující situaci. Řada otců z mé klientely vlastně v nějaké fázi ukončí ty soudní pře, radši se jakoby vzdá kontaktu s tím dítětem, než aby ho dále trápili, týrali. Jako takové pikantní, zajímavé mi tam přijde, že je to vždycky ten otec, kdo to ukončuje, nikoliv ta matka.